Ahoj, vítám vás u svého nového videa a dneska vám ukážu, co se stane, když vezmete něco žhavýho, tak a hodíte to do hezkého másýlka. Čunk a máte to. Potom vlastně, že musíte dát zapálit se, protože potom by to nebylo vončomilá. Hasící přístroj, tak to budu potřebovat. Interakt a beru. A já to zhasím, protože jsem šikulka, jupí. Tak teďka tady vezmu ten koal. To hoří. To chytlo, jak to strašně rychle hotlo. Chytlo, hatatytlo. Hotlo, hatatytlo. Hoří to tady celý. Tam je to nemožný. Interakt. Jdem to zhasit. Kristovaného. Jo, je to zhašený, teďka je masa potřeba NM zhasit. Maso horký. Dávaj, moje ručičky. Koál. Jak jako koál, jako koala? Nebo jak jako koál? Interakt a beru proti ohýnku. Hello. Držo jako ty vole. Držo jako my ho chcem usmažit. Double tap. Hey, don't touch. A mě je to úplně jedno, víš o tom? Zabil jsem ho. Nervíte mě. Rychle jsem zdechnul. Long, pojď sem paní. Pojďte sem. Když je to tak long, tak pojďte sem. Když je tady to tak long, tak váš život bude short. Short. Nebojte se Angličan trošku, možná, nevím. Takže pojď sem. Zapalte to někdo, ano, šikulky. Don't touch my car. Já jako nechci úplně pálit šikulky, ano, smažte. Interakt. Hasíme. Hás do... Já už to dávám. Hrancla. Teda vy sice jako dělám, když tady máme v kuchyni blázna. Vymácháme to tam, bereme si těch 6 babek a potom to dávám a jdu o něco dělat jinčího. Kristovaného škytavka. Smaž se. Syrie furt. Posmaž se. Furt. Rychle. Zase někdo chytrej. Už tady štve ten blázen.
Interakt. Zhasni. Tak, kouká. Teď tě vezmu nedosmažený. To se jenom zkusíš. Hohu, přestaň, už jsi otravnej. Prosím, ne, prosím. Zhasni, teďka ty zhasni. Tak, pojď to dáš, hochu. Dobře jsem zdechnul. Mě už to štve s tím ohněm a s tím chlapíkem. Mě by zajímalo, kam zmizl ten hasící přístroj. Čas. Zhaste to někdo, prosím vás. Mě by zajímalo, kdo tam blbý hasící přístroj. To se mnou zkusíš. Ty, jak se tam jmenuješ? Co je s tím chlapem? Už vím, je blondýn. Pozor. Perfect referee, to je dobrý. Hej. This is my. Pojď, plejtu. Prosím. Pojď, já se tě takhle opatrně vezmu a ty půjdeš se mnou, ti říkám. Plejtíku, pojď. Kristova noho. Tak, dobré, poslední hrance na skladu. Jestli nějak teďka poničím nebo ji nějak protratím, tak fakt už vybuchnu. Tak, vařte se. Ježiši, chlapíku. To je úplně se podívej, jak to tam jde s těma hranclama. Pojď. Jinak to psat nemůžu. Ty jsi to tady šprujcla. Tak. Ne. Hrance budu potřebovat, říkám. Aspoň vy. Tak, kam jdu sem. Ne. Tady jsem. Jdu se ten hrance mám, jupí. Už tady nehoře ani tady už není ten potroublej blázen.
Jděte ven, hoši. Co? Ty pojďte. To je moje. Nech mi to. To jsou moje. Ukradl jsem mu to. Kde ten kolo? Divný člověk. Já to tady nedáváme už. Proč tady nedáváme už na jiný server? A ne, asi už nejdu, tak já se s váma